To, jak jste si, jak říkáte, mečli s Dianou, bylo až nečekané. Nicméně skončilo to poměrně brzy, právě příchozím jejím ex-přítelem. Som v prvom rade veľmi vďačný, že som tam mal možnosť hneď zo začiatku nájsť niekoho, s kým mi to naozaj ubehlo a s kým ten týždeň pôsobil naozaj ako jeden z najlepších v mojom živote. Každopádne ten koniec, beriem to tak, že som dal zo seba, čo som mohol, zabojoval som. Ten boj bol ťažký. A prehral som, myslím, že so zdvihnutou hlavou, s odsťou. Poďme rozebrať hlavne Dianu, pretože o ní je především tahle situace. Konkrétne tam bolo řečeno třeba to, že k tobie nebyla úplne upřímná. Zatím si stojíš? Ja som do posledného momentu nevedel, ako sa rozhodne. Stále v podstate ma nejako keby nechala bojovať, keď ona to už pravdepodobne asi v hlave mala jasné. A toto som jej vlastne vytkol, že vyžadujem si určitý typ rešpektu, aby si sadla a povedala, ako veci naozaj sú. Ale povedala som ti, a ty mi musíš teraz povedať, že to tak bola pravda, že ak by sa Majo nejakým spôsobom snažil o mňa, tak tú šancu mu dám. Jasné, veď to je úplne jasné. No a toto je disrespekt, že mu tú šancu dám. Poďme sa vrátiť do toho posledního ohniště. Čekal si, že třeba Darinka by sa mohla postaviť a zachrániť tě? Darinka je super dievča, ale nevidím to nejako z hľadiska chémie, aby som to s ňou ťahal, hlavne po tom, čo som mal silné s Dianou. A nechcel by som, aby Darinka zažívala to, čo zažívala s Chrisom druhýkrát. Prajem jej šťastie, aby tam našla nejakého bombšela. A ja by som ním nebol. Na to, že Adri ešte pred chvíľkou říkala, že má tam nejaké morální hranice a nejde do všeho, tak tady byla dokonce nejaká pozvánka na trojku, slyšela ste? Ja som sa ti chtěla jenom zeptat, prostě, akože, jak bys to třeba vnímal tady to. Slujem? Jo. Dal bys to? OK, tak když to tak chce, tak každý máme asi nějaký jiný fantazie a já jsem otevřená kniha, takže za mnou člověk může jít s těmihle věcma, ale překvapilo mě to. Ale tak jako, ale tak když budu s Peťou, tak se budu se zeptat. Já si myslím, že by to nevadilo, když taky přiberem. No tak deal. OK. Olivere, prozradím ti, že máš tady trošku pověst toho, kdo skočí na jakýkoliv for. Nicméně tak nějak jsem měla pocit, že tenhle for by se ti snad i jako líbil. Ne, tak jako já jsem se nejdřív začal smát, ale potom prostě mi Adri zahrála na city. Pochytil jsem se, no úplně, jsem prostě nejdřív navijákem. Peťo, co na to říkáš ty? No, tak vzhledem k tomu, že mě v té konverzaci prý zmínil, že by se mě musel zeptat. Tak to ceníš. Tak to cením. Super. Adri, Lu, já vás vysvobodím z této situace. Vy dva můžete zpátky za ostatními a vás vlastně tady ještě nechám. Děkujeme. Děkujeme, budete nám chybět. Děkujeme. Uvidíme se večer. Já věřím, že ještě budete mít šanci. Štvorku by sme mali za sebou a pre tradičnejších divákov, teda milovníkov vanilky, prejdeme na klasickejšiu dvojku. U vás dvoje je naprosto jasné, že po fyzické stránce tam funguje asi úplne všechno. Jak je to ale v té emoční, psychické? Poznáváte se stále? Ano. No, jsme oba trošku lidi, kteří první chtějí zjistit víc tu fyzickou stránku, právě jestli tohle tam je, a to, když jsme zjistili, že tam je, tak začínáme pracovat i na tomhle. Jsme se vlastně včera i shodli na tom, že jsme oba takový, jakože nám je i jako příjemný, na ten tak jako šahat, mám mladce a tak. Máte v tuhle chvíli pocit, že může mít zrovna ten váš vztah budoucnost i po odchodu z vily, Peťo? Tak vzhledem k tomu, o čem jsme se bavili třeba včera právě, tak si myslím, že rozhodně ano. Olivera? Jo, souhlas taky. Hlavní bod, který nás spojuje, je to, že Peťa se chce stěhovat do Prahy, takže minimálně to by nám mohlo hrát do karet.